Ludmila vás opět vítá na mapě Slivno. Dnes se budeme podívat na sečení trávy tady na tu louku 4, protože ta už mi ukazuje, že se může posíct, ale protože těch polí už tam mám docela dost na sklízení, 3, 4, 5, 21, 22, a tuším tadyhle ještě 19, tadyhle 13, 14 a nestíhám, protože jsem na to sama, tak mě napadlo, že zkusím, tadyhle jsem si koupila tu řezačku krony a zapojím do ní tadyhle sběrák. Taky krone, uvidíme, jak se nám to povede. A protože mám navýšenou kapacitu na tom sběráku, tak by jsem se mohla podívat, jak to bude vypadat. Jestli se mi to tam zapojí, skvělý. Tak, podíváme se teda, kudy tam pojedeme. Tak, každé to máme. Tak, my jedeme na to pole číslo 4, takže musíme vyjet nejdříve z farmy někudy. Takže to mrskneme tamhle tudy, tam by mi to mohlo projet, ta řezačka, uvidíme. Jo, myslím si, že jo. A aby jsme nejeli přes pole, pojedeme po cestě, aby se vám neukazovala samý neřesti. Tak, pojedeme pěkně po cestě, no jestli se mi podaří vyjet odtaď. Jo, mohlo by být. Teď mi tady bude určitě překážet, dobrý, já myslím, že mi tam bude překážet ten strom. Tak a teď potřebujeme, jo, jet nahoru. Tak, to vezmeme tady pěkně kolem farmy. Aspoň vlevo uvidíme farmu. A tadyhle vlevo na té mapce vidíme, kudy jedem. A jedeme nahoru teda na tu 4. No a uvidíme teda, jestli jsem měla nápad dobrý. Dneska mám trochu namožený hlasivky, tak mi to, no, tak ještě tady do toho mi zvoní kostel. Mám namožený hlasivky z práce, jsem trochu umluvená, tak mi to bude trošičku chraptět, ale mě to nevadí a vám určitě taky ne. No věda, takže mohla bych to představit přes tu trojku, ale vzhledem k tomu, že jsem ukázněný zemědělec, jak kdy, tak jedu pěkně po silnici. No a uvidíme. Jo, tadyhle, ale tadyhle už jsme, sakra, já bych to přejela. No, takže tady budeme na té 4. Tak to zkusíme, co nám to nabídne. Takže nejdříve musíme rozložit rouru. Přiháněč. Vlastně sběrák nebudeme muset pouštět. Myslím si, že by to mohlo jít rovnou do vleku. Takže zkusíme. Jo, ještě musíme rozložit kombajn. No, tam už se mi to pěkně rozložilo, jasně. Tak, a teď bychom potřebovali pustit řezačku. No a uvidíme teda, jestli, hele, hezky, tak ono to
bude takhle fungovat. No krásný. Tak a budu zvědavá, jestli nám to bude fungovat potom i na pomocníka, to taky vyzkoušíme. Trošičku už jsem tam studovala, jak se teda pouští. Počkej, abych nevěla do potoka. No, tohle to se mi asi bude líbit. A tam jsem vlastně to nedopověděla, studovala jsem, jak se pouští GPSka. Takže až budu mít na to víc času, ale zatím mi to až tak nevadí, že ta GPSka nejde. Tohle to se mi líbí, tam jsem to sekla koníkem, kdy vlastně jsem musela to potom mít ještě sbírat, to dalo docela práci. A tadyhle mi to jde rovnou do vletku a jak vidíme dole, jak mám navýšenou tu kapacitu, tak si myslím, že toho hodně v obědu. A pokud by to bylo třeba na vysypání, tak si sem dojedu traktorem, abych nemusela jít s tou řezačkou, uvidím. Ale jestli to půjde tímhletím, touhle rychlostí takhle a tímhle systémem na tom poli, tak to vidím, že by sem to pole vlastně mohla posíct najednou, že by se mi to vešlo i do toho vleku. Já teď nemám vůbec ponětí, nakolik jsem si ho teda navýšila, ale vypadá to dobře. Zkusíme pustit pomocníka, jestli mi to veme. Jasně, teď jsem tam dala pomocníka. No, takže krásná práce. No, tohle se mi teda líbí. No, že mi to nenapadlo dřív, protože ta tráva je třeba, já chci koupit už ovečky a kravky, tak abych měla pro ně krmení. Slepice to už bych mohla, protože obilí tam mám, aby ty videa nebyly jednotvárné, jenom posklízení a voježdění na poli, tak aby jsme se tam pobavili i něčím jiným. Takže uvidíme, no. Záleží, dejme se podívat. Aha, takže ono mi to dojelo. No pozor, pozor, já ti dám, že pojedeš do potoka. No to teda klidně zapomeň. Tak, tadyhle mi to asi vyplo, jasně. Takže budu muset zapnout a tadyhle budu muset asi přes to pole přejet. Tadyhle se mi to chtělo otáčet, nevím proč. Takže si to pěkně objedeme. A no, mohli bychom udělat ouvrač a potom to vzít prostředkem pěkně průsek udělat na louce, aby jsme zkusili toho pomocníka, aby já jsem si tam mohla udělat zase jinou práci. No, uvidíme. Tohle to mám z toho radost, to jsem dostala dobrý nápad. A vypadá to moc pěkně. Sbírák Krone, řezačka Krone. No, pěkný. Líbí se mi to. Tak. Takže to pěkně otočíme. Pomalu, aby jsme nevěli na koleje. A no, ono jede teda 15 km jenom, to je vlastně jakoby kombajn, ale docela to ubejvá. No, hele, budeme mít pomalu oběto a dole ještě to tam pomalunku přibejvá. No, jak říkám, možná, že to vememe na jeden zátah tu louku. A bude to úplně skvělý. Ono je to dlouhý tady, no,
Ono tam teď nic jiného nejde. Já tadyhle, jo, tamhle, já tadyhle zkusím pomocníka pustit, aby, jo, aby jsme se mohli podívat na to, co bude dalšího, ale my, jo, my jsme v té fázi, že sklízet tadyhle já nemám co, no. Já tam nemám kukuřici, slunečnici, sojové boby, no, to budu muset, asi tady po té trávě dám, no, tam zase nebude sázení, no, tady jde akorát ta tráva. Tadyhle budeme muset počkat až do toho února. Tam je zase ještě bavlna. Tady je mrtvo, prosinec, leden, no. Ale nevadí. Tam si to dáme radši uložit, jo. Tak tady nám to krásně pracuje. No, takže uvidíme. Určitě budu používat tuhle řezačku takhle s tím lekem. Mám usnadněnou práci. I když ten koník byl takovej zajímavý, tímto, ale měla jsem to tam. Měla jsem to tam vlastně víc práce s tím. No hele, tam už nám to dole přibývá. Už je tam 21% v tom vleku té trávy. A my si vypneme zase pomocníka tadyhle, aby jsme to mohli vzít tadyhle pěkně okolo. A uvidíme, no, tohle se mi opravdu líbí. Tak. No, tady nám to takhle pěkně sype. No, vypadá to pěkně, ta textura, ty trávy. No, takhle zevnitř ten pohled je taky dobrý, ale já si myslím, že bych netrefila, myslím, že už to neberu, no jasně, neodhadnu to tak z toho vnitřku, jo, tadyhle bych musela koukat na to, podíváme se ještě takhle dozadu, no, tam nic neuvidíme a určitě je to lepší takhle, no. Tamhle by šla otevřít střecha možná. Nevím, proč mě to láká furt si sednout na střechu. A jo, jedině kdyby bylo hezky, takže bych se tam opalovala, řídila nohama. Zase by to bylo úplně něco jiného než jinde, no. Tak jsme to takhle krásně objeli dokola, no, je tam 27 stupňů. To bude, to určitě nesklidíme najednou. Takže jsme na konci. Tady nějaké teda otočíme. Aby jsme to měli nějaké pěkně udělané. Tak. A zkusíme teda pustit toho pomocníka na celou dílku. Aby jsme věděli, jestli tamhle, když jsem chtěl otočit a sjet do potoka, jestli mi to tadyhle udělá taky. Ale myslím si, že když je takhle udělaná ta obrať, tak teď jsem to tam teda dala na pomocníka, aby jsme se takhle mohli pokochat krajinou. No tak, Ludmila se kochá krajinou. Koukám opravdu, že by šla ta střecha otevřít, no. A to budu muset vymyslet. No, byl by to dobrý nápad. Je to pěkný. Opravdu se mi to líbí. Krásně, vidět, ten pomocník dojel až na konec. Takže já si to dám hned uložit, aby mi to, tadyhle, kdyby to udělalo nějakou neplechu, tak abych to měla uložený.
No, tady jsme vlastně na konci, on se bude špatně obracet. To je mi jasný. Takže to uděláme jinak. Já to takhle pustím. A zkusím. Takhle, jak je to takhle na dílku. A nebo si to pohlídám. Nechám to vždycky takhle dolů. A protože já to teda pustím. Já se tam podívám, ale určitě tam nic nemám rozdělanýho. Tadyhle kameny jsme sebrali, kombajn nemá co sklízet, porážet stromy nikde nebudu. No, tady nám stojí traktor připravený. No, tohle máme toho koníka, kdy vlastně já jsem tam sekla tu trávu, já si ho teda nechám, nebudu ho prodávat. A tady mám zapojenou sečku, tu si tam nechám. A mě, jo, tady to mám na ty kameny taky. A tady mám připravený už vápno, chtěla jsem jít svápnit, ale když tam zatím nemám co sít, tak jsem to tady takhle nechala stát. No. Měla bych to uklidit. No, tady nám to pěkně jezdí. No, tak jsme se dneska podívali zase na něco jiného. Vypadá to velice dobře a uvidíme, až bude tráva sebraná, co tam dám dál. Já z toho vylezu a kouknu se, co mi to tam ukazuje, když je to sklizený. Tráva sklizeno, 50% pohnojeno, ale já když tu trávu tam nebudu chtít mít, tady máme štyrku, ukazuje mi to orbu. No, ona po té trávě to budu muset stejně zvorat. Protože si tam budu chtít udělat pole. Já té trávy budu mít dost tady, tadyhle myslím u toho statku. Tam mám myslím trávu. Takže, tak jo. No, sečka mi zatím odjela. Tak, no, už to tamhle zase kontrola. Balón, druhý balón a letadlo mi odletělo mezi tím. Tamhle letí, nahoře ho vidíme. Tak se podíváme, co mi tam udělala za neplechu na konci. Jo, hola, pěkně jede. Tak jo. Takže jsem ráda, že jste tady se mnou takhle vydrželi. Tady nám to už začíná, že se to otočí, tak já si to takhle stopnu a bude se v příštím videu určitě zase na vás těšit Ludmila.